Hradec Králové přivítal jubilejní 20. ročník soutěže Gastrohradec Vitana Cup 2015. Soutěž kuchařů a cukrářů, která je situována do kongresového centra Aldis, je velmi navštěvovaná. U nádherně zpracovaných pokrmů i cukrářských výrobků se vám ani nechce věřit, že jsou k jídlu. Tvrdé boje, kvalitní zahraniční konkurence i skvělá organizace. Takový byl další ročník mezinárodní soutěže v Karate s názvem Grand Prix Hradec Králové. Letos na tento prestižní závod dorazilo přes 12 borců z karate z celé Evropy. Běžci s čelovými svítilnami rozsvítili večer v sobotu 25. dubna celý Hradec Králové. Tradiční sportovní běžeckou událost s názvem Night Run si nenechali ujít příznivci nejen z České metropole, ale i z dalších koutů východních Čech. Braný závod 2015, který se letos opět uskutečnil v Hradci Králové, pořádá Unie studentů a přátel Fakulty vojenského zdravotnictví Univerzity obrany. Letošní jubilejní desátý ročník byl výjimečnou a zcela ojedinělou záležitostí k porovnání sil mezi borci z vojenské vysoké školy, příslušníky ozbrojených sil a také složek integrovaného záchranného systému České republiky.